Zdravíčko, vítám vás zpátky na kanále Charlie's Factory. A protože mám sérii, kde se ptám nebo ukazují mi lidi, co mají doma v šatníku nebo v botníku a ptám se jich na to, kolik to aj stojí, tak furt píšete, že mám ukázat, co mám já doma a co mám tady ve studiu, tak si to dneska ukážeme. Ještě předtím, než začneme, tak když tady padne 100 000 odběratelů, tak vyberu jednoho z těch odběratelů a dám mu tenisky v hodnotě 15 000 korun. To znamená, že běž dolů, dej tam odběr, dej like a rovnou napiš, koho bys chtěl v téhle sérii. Dneska jsem to já, dneska to udělám sám ze sebou, protože sbírám rád oblečení, sbírám rád tenisky. Samozřejmě točím o tom content, takže by bylo špatný, kdybych neměl drahý kousky a máme svoji značku oblečení, což by bylo taky zvláštní, kdybych neměl drahý kousky oblečení. Takže pojďme na to, začneme hnedka ze startu, protože vás zajímá určitě, co mám jako hlavně v botníku. Tak pojďme tady k mý poličce. Mám tady nějaký rare kousky, které stojí ať už od 7000 korun po asi 60 teďka tisíc korun na marketu, tak začnu tím nejdražším. Mám tady jedničky Travis Scotty OG. Máme už asi třeba ty vole, teď už asi možná druhým rokem. Mám všechny hvězdičky furt, jsou úplně nový. Nosil jsem je několikrát, chodil jsem v té botě, každopádně umím chodit dobře, nemusím šmatlat. Takže neumím šmatlat, takže prostě ty boty jsou furt jako nový. Teďka na marketu, protože vyšly fragmenty jedničky od Travise a vyšly ještě další kousky, tak mají vysokou hodnotu, takže teďka něco stojí okolo 60 na marketu. Když se přesunu dál, mám tady šestky, ty jsou také od Travise, mají zvláštní prvky, svítí ve tmě, tady celá podrážka, jazyk a je tady tento uchycení na patě. Jsou hezký, ty stojí teďka něco okolo 12 možná, nejsem si přesně jistý, už jsem se na ně nedíval. Upřímně tuhle botu jsem měl jednou v životě na sobě, jenom při focení fotky na Instagram, takže tak. Tady v kapsičkách máte zipy na tkaničky, takový ty cvakací, takže takový jako zajímavý prvky. Je to hezká bota, šestky celkově jsou hezký a tyhle se mi líbily, protože jsou hnědý, že jo. Pak tady mám tenisky, které nejsou zas tak chtěný, hodně lidí je nemá rádo, mně se líbí to propracování, že se na tom člověk vyřádil. Jsou to J Balviny, je to s latino rapperem, který je hrozně známý. Jsou na to použitý krásný materiály a celá ta bota je předělaná, takže jsou to jedničky, ale prostě celkově upravená, což znamená, že ta silueta se tak jako rozbila hezky. Tady toebox je tady takový potrhaný, swoosh je potrhaný, má to evokovat asi nějakou bombu nebo něco i podle těch barev tam. Můžete si tady měnit ty stickery, to znamená, že si tam můžete dát jiný sticker, co jsme dostali v balení a zároveň jazyk je takovej molitanový jazyk. Takže tyhle teďka stojí, ty vole, myslím, že okolo 10-12 tisíc. Tyhle botu jsem v životě neměl na sobě, je úplně nová, je to prostě deadstock. Takže ještě jsem je nevynosil, čekají na léto na mě. Jako další dese tady mám loty. Jsou Dunky Off-Whitey, jsou to lot 36. Co se mi na nich extrémně líbilo, tak jeden z mála těch lotů, pokud nepočítám jedničky a 50, co mají fakt krásnou colorway. Jediný co, tak mám hodně strachy nosit, protože jsou semišový a co jsem si všiml na těch lotů, tak ten semiš fakt jako trpí. No. A když si můžete všimnout, tak jsou jako fakt krásně colorway, je krásná, je tady taková tyrkesová, fialová a jinak jsou celý šedý. Fakt jako krásně zbarvený loty, některé ty loty jsou fakt jako nechutný colorwayové. Tyhle stojí teďka, ty jsem kupoval za 10, ale jdou třeba okolo 15 tisíc. Pak tady už něco dražšího taky, jsou to Dunky SBčka, jsou to s nějakou rockovou kapelou, byly tři colorway, byla zelená, tadle a ještě byly oranžový byly. Tyhle stojí přes 20 tisíc korun, což je jako dost za Dunky, ještě SBčka a jsou fakt jako extrémně zajímavý, jsou taky plyšový, medvídkový, mají tady kapsičku dokonce, jsou fakt hezky propracovaný, ty stojí okolo 20. A hlavně v Česku jsem je skoro vůbec na nikom nevěděl. Pak tady mám SBV 3.0. Krásná bota, vytvořená podle Michaela Jordana, co hrál v Itálii zápas a rozbil desku od basketbalového koše. A na základě toho je udělaný i tenhle design, má to připomínat rozbitý sklo, což když se kouknete, tak jsou takový rozbitý. Mají tam ten patent na tom takovej. A ty stojí teďka okolo 12 tisíc korun. Pak tady mám rubber Dunky Off-Whitey, ty jsem ponosil nějakou dobu, ty nestály moc, nevím kolik stojí teďka po té Virgilové smrti,
ale celkově ten Off-White šel nahoru a to, co designoval on, šlo nahoru, což znamená, že tehdy jsem je kupoval za 8, nevím kolik teďka stojí, takže dejme 8000 Kč rubber dunky. Jsou taky takový, že málo kdo se odváží nosit, ale na noze fakt vypadají krásně a nemůžu se je vynachválit. Jo, dneska to bude zvláštní. tam ty boty. A máme tady další, máme tady markety, City markety, jsou taky dunky. Co je na ní zajímavého, jsou prostě udělaný ze zvláštních motivů prostě marketů. A vevnitř tady mají tašku na nákup. Cena jejich, myslím, bude něco okolo 7, takže krásná bota. Bylo mi jich líto nosit, měl jsem myslím dvakrát na sobě, taky na nějaký focení jenom. A jinak jsou tady na poličce. Blazery oblíbená silueta tenhle rok a minulej. Tohle jsou s Readymadem. Jsou udělaný ve spolupráci na tom, aby byly šetrný vůči životnímu prostředí, co znamená, že jsou udělaný z recyklovaných věcí. Tady můžete vidět podrážku, tak je zrecyklovaná z různých plastů. Readymade šel hodně nahoru a tyhle blazery taky. Já jsem je pořizoval za retail, ale teďka stojí myslím taky okolo 10 000, což je super cena. Ty jsem ponosil docela dost, no, ty jste mě bavili. Další boty, Hyper Royaly, klasika, minulý rok vycházely UNCčka a hned potom vycházely Hyper Royaly. Krásná bota, jediný co, tak když ho zasedete, tak už s tím nic neuděláte. Taky to tak vypadá, už jsem učistil párkrát, to jsou tady na tom semiši, jsou různý hovna. Hezká bota, vycházela mě myslím na 8 tehdy, takže nevím kolik jste u teď, ale 8 Hyper Royaly. Ambushe v námořnický modrý. Vycházely ještě další 4 colorway, myslím, což byly růžový, černý, ty byly úplně první. A pak vycházely ještě takový neonově žlutý a pak tyhle, takže byly 4 colorway, nevím, jestli byla ještě nějaká jiná, jsem to nepostřehl. Každopádně nádherná bota, jsou to high dunky. Jediný co tak Ambushe prodloužily, ještě jsou high ještě víc než high, co znamená, že normální high dunky jsou o trošku kratší než ty Ambushe, oni ještě prodloužily. Leze se do toho na prd, mají zase molitanový jazyk. A jsou hrozně krásný. Co se stalo s Ambushema, tak to všichni podceňovali, protože Ambush vlastní žena, je to Asiatka, a protože to vlastní žena, tak tomu nikdo moc nevěřil, ale jak vyšly ty černý, tak lidi to začali nosit, no ale pak to mělo hroznou, jak kdyby, pak to hrozně vyletělo a bylo nedostatek páru, takže ta bota má hodnotu, tyhle stojí 10 litrů, což je dost. Ale mega nádherná bota, krásně udělaná, hezky zpracovaná, kvalitní kůže. Ten swoosh je gumovej, takže super. Pak tady mám patiny, to nikdo nosit nechce, to mám tak kabátů někdy, kdybych náhodou šel. Je to myslím za minulý rok a jedna z nejodpornějších bot, která vyšla. V reálu nevypadá zase tak hrozně jako tady, jako na fotkách, ale co vím, tak jsou to hodně podceňované jedničky a není se co divit, nechcete vole mít jedničky, které vypadají, jak jsou zrezlý. A potom další věc, mám tady v Charlie's boxech, který budu vydávat, jsou to boxy na boty pro sběratele a černý boxy jsou, aby vám třeba neoxidovaly podrážky nebo se vám to světlo nedojebávalo boty. Tak tady mám další boty, to jsem ukazoval teďka převážně v posledním videu 10 tenisek, který se oplatí koupit za tenhle rok, takže pokud jste neviděli, tak se koukněte. Mám tady svoje customy, co mi udělal Albík z Fairytale. Tak to tady mám, tady potom teďka Ama Manier, ty stojí 10, Gore-Texy, ty stojí 5, jedničky, Patent Brady teďka vycházely, tak ty stojí 7, Crafty, 5, a tak nějak to je všechno, pak tady mám ještě boosty, 300 padeny a tak dále. Co je důležitý tady ještě, tak máme tady koberec od Virgila s kolaborací s IKEA. Ten jsem kupoval za 10, teď co vím, tak stojí 25 000 Kč, takže jak umřel, tak všechny tady ty raritní věci, co designoval, šly nahoru. Takže rest in peace, mám tady ještě od něho účtenku od Virgila, taky z té stejné kolaborace s IKEA. Ten mě vyšel myslím na 5 tehdy, teď už stojí taky nějaký přestřel, takže nemůžu říct, nakoukám se na ten market, nezajímá mě to, využívám to a jenom kvůli tomu, že někdo umřel, tak prodávat to mi přijde jako nesmysl. Líbí se mi to. A to je jako základ toho celého, takže tak. Přijde mi je občas zvláštní, jak lidi hygienizují na tom, že někdo prostě umře a teď naraz prostě mám doma Randall Off-Whiteu, tak pojďme to prostě střelit, aby jsme na tom vydělali. Co vím, tak na začátku šli třeba Off-Whitey o 30% nebo se stahovali z prodeje věci jako z resellů, aby prostě ta cena až se nějak ustálí, tak prostě aby mohli pokračovat. Mám tady Retro Super Future brýle s Coldwallem. Jsou takové obyčejné letní krásky. Stojí 5,
Pak tady mám takový ty typický, co nosím já, furt, co mě mega baví. To jsou ty stejné značky, jsou tady ty modrý. Mám mega rád, to jsem klasika já. Ty stojí taky pětku. Je to všechno uděláno ručně v Itálii, což jsou skvělá značka, musím vynachválit. Pojďme dál, půjdu se teda přesunout k šatníku. Tady mám ještě nějaké ještě boty, které nosím. Mám tady 700, dvoje, jsou tady V2, které svítí ve tmě. Pak tady mám 700 Waverunnery, pak tady mám Condigarson Conversky a Foamrunnery. Ty 700, ty V2 stojí 8000, cca až 10. Ty Waverunnery jsem kupoval za 10, ty Conversky stojí 4, cca a ty Foamrunnery teďka stojí taky nějak tak okolo 5. Co jsem si odnesl z jednoho rozhovoru, kde jsem taky hodnotil šatníky, tak je tenhle krásný obraz. Ten jsem si koupil od Kata z Praga Union a to jsem hrdý. On tomu dal takovou story, kterou tam měl, což byla skvělá. A na základě toho stál taky nejvíc ze všech těch obrazů, ale musel jsem si něco odníst, protože byla čest potkat takovýhle člověka, který vlastně zakládal rapovou kulturu u nás v Česku. Takže mám tady obraz od Kata, který tady mám, ten mě stál nějak 5 od něho, což normální obrazy prodávám, myslím za 2, říkal, že tomuhle měl citový vztah. Pořaduje, koupili si stříkačky a začali s klukama stříkat vole po obrazu, tak mi to přišlo takový jako crazy, tak jsem se na to nasmál. Každopádně jsme tady u mého šatníku a jdeme si říct, co tady mám. Můžeme začít dneska tady z kraje, co tady mám pověšenýho. Mám tady nějakou na papíře bundu, kterou jsem nosil asi ty vole 2 roky zpátky. Mám tady svoji custom žínsku, kterou nosím skoro furt, jsem dostal od fanouška se skrblíkem, který je udělaný po motivu mě, protože mám moje cargo pants. A počítá prachy, plus vzadu má měsíc a napsaný Everything is Fairy Tale, což je vlastně hláška od zmí značky. Mám tady nějaký věcičky, tady mám logo Fairy Tale dokonce, takže taková custom číska. To mi hodně chválíte, že mám udělat něco podobného ve značce, tak na tím budu uvažovat, jenom dostat práva na kačera Donalda je trošku složitější. Takže tak, mám tady nějaký waistback a pětkovej, takže to jsem koupil na food shopu, to stálo tak 1500. Přišlo mi to hezký. Začneme s těma hedonovýma věcma, no. Asi ty vole, co s tím budu dělat tady, sakra. Jo, ještě tady mám vlastně jedny off-whitey. Tady mám ještě 5. Off-whitey Sailey, ty jsem kupoval za 12. Teď mají asi taky větší hodnotu, ale ty mám na daily nošení, takže jsou takový rozmrdaný a hovna, no. Ale bývávali hezký. Ale mají takový ten nekvalitní patent vrstvu, která se prostě čepíří a to nevyčistíte pod tím. Já tam mám benzín, třeba když jsem tankoval od auta a takovýhle věci. Takže tak. Jdeme hnedka z fleku. Mám tady hranovou košili, která je celá reflexní. Úplně celá reflexní, co znamená, že záříte nějaká hvězda. S tím, že když na vás zasvítí, tak tady vidíte právě ty herony, což jsou vlastně ti ptáci. To stála nějakých 12. A tady mám další košile, taky od Herona, bowlingový styl. Je to udělaný celý bowlingově, je to z kolekce, kde má tady nasprenovaný to HP. A vlastně obyčejná černá, dost takový šustiákoviny. To stojí taky 12 nebo 10. Z toho Mikča, Heron Preston, obyčejná taky, cool. Má to podsazený, má tady silnou tady tu gumu, takže se vám podsazuje ta mikina, je to super. Dá se to třeba k té džísce nebo tak. To stojí 12. Tady bude jak Heron Preston Ambassador teďka. Protože jsem to hodně sbíral. Další Heron Preston Mikča. Zas klasika Heron Preston Tech. Rusky napsaný styl a s bukou. Nevím, proč si zvolil rusky napsaný styl, když vlastně ten týpek, který to vlastně je z LA. A klasický Heron nápis plus zase ti ptáci, to on dělá takovou klasiku. Workwear, to znamená, že udělal kolaboraci prostě s pracovním oděvem. Tady má právě napsaný workwear. Jsou to pracovní prostě věci, co znamená, že jsou na to použitý pracovní nějaký látky, aby to prostě vydrželo díl. Vzadu má to takovou planetu, hezká mikina, stála taky 12. Celý to má síto tiskový, takže je to fakt kvalitní a jsou to heavy věci, proto to rád nosím. Je to něco, co prostě vám vydrží hrozně dlouho, já už třeba některý ty mikiny mám skoro rok. A když je perete furt na 30 a na malý otáčky, tak jsou furt tak nový. Pak tady mám něco, co nevyšlo od Fairy Tale. Takováhle vežová mekina s příběhem.
Fairy Tail Conqueror, ty vole, zasraná, ta mikina. No a má to naznačovat, Fairy Tail Conqueror znamená dirigent, to znamená, že tady je víla, to je tak, kdyby vy, a vy si řídíte svůj vlastní život, to znamená, že ona tady řídí ten vesmír právě, že diriguje, co jak se má dělat, je to právě tím, že jste jak kdyby strůjcem svýho štěstí a osudu. Ta nevyšla, uvidíme, jestli ještě vyjde, ale asi nejspíš jo. Ale teďka vyjde nová kolekce. Máme tady další Heron Preston mikinu. To je taková fialová. Taky zase taková podsazená, je taková kratší. Má vám víc jakože sedět, ale má tady cítotiskový nápis. Hezká mikina, co mě udivilo. Tak on, když tady má vzadu ty tagy, tak tam je napsané, že to má čistit ovzduší. Což by mě zajímalo, jakým způsobem, že to je nějaký biologický něco, co má čistit ovzduší, takže to znamená, že když to máte na sobě, tak nevím. Těžko říct, přeložil jsem si to a byl jsem z toho takový jako WTF. Já tam ještě, jak by právě za chvilku spadne, ty vole. Ještě to je přebombený. Máme tady další věc, svetr krůnekovej, to tady má napsaný styl, je to Heron Preston. Tady má nějaký tag, který si můžete popsat, koho to je a tak dále, je to nějaký sample tag. Zase jeho klasický tag, prostě klasický svetr, který je fakt jako hodně teplej, sedí dobře, třeba ke kabátu je to skvělá věc. A ten stál taky myslím 12, všechny ty mikiny, svetry, ty vole, tak to stojí tak nějak 12. Pak tady mám obyčejný trika, tohle ukazovala i Albi, máme stejný, normální Heron Preston triko tady v té Tyrkisový, stojí 7. Pak tady mám Babe mikinu, jsem si dovezl z Dubaje, od značky Babe, tak ta mě tam vyšla na necelých 9000, ta mikina, tak ta mě baví, klasika, ten je Shark tady, že jo, když si zapnete to mikču, tak to bylo super, koupil jsem si k tomu i tepláky, yes, ty mám tady, ty stály taky 9000, jsem to kupoval v Dubaji, protože tam bylo Fico Babe Store, tady bych to nedoporučoval nikomu moc kupovat. Protože je to vietnamská značka a víte, jak je to s tou Čínou, s těma padělkama. Tak, mám tady další Heron Preston. Tady ten design mě hodně bavil. Zepředu tak nějak nic moc. Tady z boku máte zase planetu, což je skvělý. A tady máte, když si napíšete Herons do Google, tak vám najde právě tady tyhle obrázky, což je ten pták. Takže takový zajímavý triko, zase stává 7. Další Heron triko. Autorizet, to jsem měl mega rád, už to taky moc nenosím. Další 7, další Heron triko, 7, další Heron triko, taky 7. Fairy Tail triko, taky Fairy Tail. 2, taky Fairy Tail, celý z Dark Side of the Moon kolekce, taky 2. Turtleneck triko od Herona, 7. Ty kokos, no jo. Další Heron triko, další 7. Palm Angels, jsem si dovezl z Dubaje, z Fickle Store. Ty trika už jsou takový provařený, ale tohle se mi líbilo, protože má jinou barvu, tak to stál 10 necelou. A Heron triko, zase 7. Potom mám na sobě Heron triko, další 7. Kalhot 12, Supreme Air Force 5. Plus tady mám ještě od Herona, taky z té kolekce, jak mám tu bowlingovou košili, tak takovýhle šustáky to stály taky 12. Takže tak, pak se mi tady točou fejky, tady v tomhle, tak to jsem využil takhle. Pak tady mám nějaký E3, tady mám ještě nějaký věci, Karga Fairy, ty lácky, všechny a tak různě, to už nestojí nic za řeč. Takže tohle je můj šatník, mám to všechno převážně tady. Doma nic nemám, všechno to mám tady, protože to využívám k práci, natáčení, blablabla a tak dále. Takže Patrik, můj kameraman a stříhač vám to spočítá, kolik to je, já sám to nevím, sám jsem jako zvědavý, kolik to bude, takže až vyjde tohle video, tak se na to rád kouknu. Každopádně, tohle je moje sbírka, zase třeba za rok bude úplně někde jinde, takže za rok si zase povíme, co mám novýho, co přibylo a tak dále. Mohl bych vám ukázat tady ještě studio, potom co tady máme Fairy Tail, tak to si ukážeme v příštím videu, když tak, takže když tady padne 10 000 lajků, tak si ukážeme studio, zároveň dole máš odběr,
a když tady padne 100 000 odběratelů, tak někomu z vás, z těch odběratelů, dám tenisky v hodnotě 15 000 korun a viděli jste, kolik tenisek za 15 000 korun můžete mít. Takže děkuju, že jste sledovali tohle video, zanech odběr a uvidíme se u dalšího videa. Díky, že podporujete, sledujete a čau.